Po zimě přišlo zase jaro a mě dorazil balíček s novým mikrofonem. Další technická výzva, se kterou se musím vypořádat. V interiéru jsem si procvičila základní obsluhu, ale potřebovala bych mikrofon otestovat ještě venku. Napadlo mě, že zkusím nahrát jarní zpěv ptáku jako doplněk zvukové stopy do našich videí. V neděli ráno jsem vyrazila kousek za Brno k rybníku Hádek, který už leží na území Moravského Krasu. Protože to bylo moje první nahrávání zvuků, bylo mi jasné, že udělám spoustu chyb. Zároveň jsem doufala, že získám nějaké zkušenosti. A stalo se v podstatě oboje. U rybníka jsem byla v 7. Byl tam úplný klid, nikde nikdo. I když jsem tam byla úplně sama, nebyly slyšet jen zvuky přírody, jak jsem původně doufala. Sem tam mě vyrušilo projíždějící auto, a také zvuky letadel, které už v běžném životě skoro neregistruji. Jak ráno postupovalo, aut samozřejmě přibývalo. Protože jsem se soustředila na natáčení zvuku přírody a jinak jsem potřebovala naprosté ticho, o to více mě iritoval každý umělý zvuk, který bych jindy ani nezaznamenala. Uvědomila jsem si, že kromě světelného znečištění produkuje civilizace i značné hlukové znečištění. Čím méně odlehlejší lokalita, tím dříve je potřeba být na místě, aby měl člověk potřebný klid. Přesto hodnotím svůj první pokus zaznamenat zvuky jarní přírody jako podařený. Bylo nádherné slunečné ráno, jen ještě trošku mrazivé. Užívala jsem si samotu v jarní přírodě a vnímala mnohem víc než kdy dřív to, pro co jsem sem přijela. Uvědomila jsem si, jaká je to alchymie nahrávat zvuky přírody. Jak moc záleží na tom, na které místo mikrofon položím a jaké nekonečné varianty kombinací zvuku se dají získat. Někdy totiž rozhoduje opravdu každý metr. Třeba v případě protékajícího potoka není jedno, jestli položím mikrofon od břehu 30 cm nebo 2 metry. To je dost podstatný rozdíl. A že když se pustím směrem dál od silnice, abych se vyhnula zvukům automobilů, ocitnu se zase naopak v akčním rádiu splavu, který šumí jako niagarské vodopády. Což se mi pro nahrávání taky moc nehodilo. Pro začátek jsem s mixem zvuků ale spokojená. Určitě tam cvrlikali nějací kosy, ozval se mi datel, po rybníce se proháněly kachny divoké a co jsem určitě nečekala, že se na zvukovém záznamu objeví i kokrhání kohouta z nedalekých hostinic. Až jsem přijela domů, nechala jsem si ještě udělat podrobnější rozbor. Dozvěděla jsem se, že jsem mimo jiné nahrála také zpěv strnadů, drozdů, síkorek, skřivanů a strakapoudů.
Pokud by někdo dokázal určit i další druhy, budu ráda, když mi je napíšete do komentáře. S mikrofonem nebo bez? Myslím, že je určitě dobrý nápad si někdy přistat a začít den v přírodě.